Petra Černocká je zpěvačka, ke které mám zcela mimořádný vztah. Teď tady před zraky a slechy milionů televizních diváků se přiznám, že jsem Petru miloval a s ní jsem byl nevěrný své vlastní manželce. Odehrálo se to asi tak před 10 lety a trvalo to zhruba týden. Zdá se vám to málo? Jistě je to málo. A přesto vedoucí výroby kňučel, že za takovou dobu natočil Vlasta Burián jeden celovečerák. Tak jak to vlastně bylo? Petru se miloval proto, protože mi to předepsal scénář Jaroslava Dítla, který napsal parafrázi na svůj veleúspěšný televizní seriál Nemocnice na kraji města. Petra hrála Inu, já jsem hrál doktora Blažeje a Eva Pilarová moji zákonnou manželku. Jistě chápete, že za těchto okolností jsem si té nevěry moc neužil. Na jedné straně Petra, vlastně Ina, a rozechvělý já, a na straně druhé režisér, kameraman, zvukař, osvětlovač, skriptka, maskérka, kostymérka, jejich asistenti a horda čumilů, která se doslechla, že Petru budu svlékat. Zejména pánové mě pochopí, byl to erotický zážitek, jako kdyby se odehrával v Severním moři. Arnošte, na moment. Od té doby jsem Petru neviděl, myslím živou, a tak s vaším svolením, teďka s kolegyní Černockou, tak trošku poklábosím. Ahoj, Petro. Ahoj. Já jsem hrozně rád, že jsi přijala mé pozvání k nám na Výsluní. Já taky, dobrý večer. A teď mě hlavně všecko řekni, co jsi za těch 10 let prožila, zažila, s kým jsi se kamarádila, já, s kým ne, proč? No všecko, co víš prostě. Dobře. Ale počkej ještě, prosím tě, pane vrchní, buďte tak hodný. Ty jsi mě dala teda. Doufám, že jste všemu rozuměli. My jsme to museli vzít trošku rychlejc, protože v televizi je každá vteřinka vyvážena cenou zlata. A my jsme si toho měli opravdu tolik, co říct s Petrou. Jo, promiňte ještě chviličku. Já jsem se tě chtěl zeptat, je to pravda, že ten Bartoška s tou Rotrovou něco má? Ale to je naivní. Helena Růžičková říkala, že to nikdy nebyla pravda. Vidíš to. Tady vidíte, vážení televizní diváci, jak je i v naší branži nesmírně důležitá výměna informací a zkušeností, podobně jako to dělají velké družební podniky. Prosím tě, já tě nechci rušit, ale ty jsi mi neřekl vůbec nic o sobě. Jo, to má svoji logiku, to víš. V ten moment, tady, teď končí veškerá výměna informací a zkušeností. Představ si, že bych každému na potkání na sebe všechno vykecal. Tak ale já jsem ti o sobě řekla úplně všecko. Petro, dobře si udělala, protože já ti teď velkoryse umožním, aby si zaspívala ne jednu, ale třeba 10 písniček a může si třeba 4x, 5x převlíknout. A je otevřená kostymérka. Je, tamhle vidím kostymérku. Tak když jsi tak velkorysý, tak já budu taky velkorysá a začnu 18. stoletím. Tak daleko, že by si zašla? No tak, víš co, já jsem ti o sobě neřekla úplně všechno, jak jistě tušíš. Takže já to jedno století obětuju a začnu tedy později. Asi zaskočím na zámecké schody. Tak skoč, je to tady za rohem. Po starých zámeckých schodech, po schodech z kamene, po starých zámeckých schodech, po schodech z kamene. Každý večer pana chodí, za ruku se s Bohem vodí, srdce má zmámené. Každý večer pana chodí, za ruku se s Bohem vodí, srdce má zmámené. Ty lesovské stráně, sluncem zlacené,
štěstím čisté lásky jsou posvěcené. Ty lesovské stráně, samý kamení, chodí. Mumlám, ta-va-de-va-de-do-de-da-tau. Jsem díta k rytmu zrozená, to řekne každý, kdo mě zná. A já si ráda zaspívám, ta-va-de-va-de-do-de-da-tau. Šel Frantí kolem zahrádky, křoví mu v očích vadí. Dívenka stála za vrátky a oba byli mladí. Víš, to je nějak tím, že si už vůbec neumím představit život bez tebe, bez tebe, bez tebe. Představit život bez tebe. Raději jsem neměla ten román, raději jsem neměla ho číst. Snad ani list hrdina byl v tom románě schován. Miluji ho, jmenuje se Twist, Oliver Twist. Proč jsem se jen naučila číst? Proč jsem se jen naučila číst? Johnny mi dal k svátku krásný řívě, že jsem dítě, tak prej si mám hrát. Snad ukryju slzu v černý hřívě, jinak se mi bude smát. Když ti láska schází a nedá ti spát. Vítr hvízdá v mlází a sníh nechce tát. Když je ráno smutný, že nechce se vstát, tak je zpívat nutný a to bys měl znát.